Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominik Stroukal. Dominik Stroukal je naším hostem, protože tady chceme mluvit o Bitcoinu jako jediný moderní a progresivní pořad ve všech českých televizních stanicích. Ale vy se v tom vyznáte docela dobře. Doufám. No ne, dobře, já jsem vás, myslím, slyšel v rádiu nebo kde. Ale my bychom tady potřebovali, protože máme pár diváků našeho pořadu, který nevědí, co to je Bitcoin. No, a já jim to mám vysvětlit. No, ono to úplně nejde tak jako vysvětlit, ale tak, aby jsme se trošku přiblížili, já bych vám s tím rád pomohl, ale zas nemám takovou vědomost jako vy. Ale tak všichni vědí, že to je kryptoměna. Teď je to samozřejmě měna, která hejbe světem, ale lidi mají furt představu, jak se mě ptal jeden známý, dobře, a kde, když přijdu někam, kde je dostanu? Já říkám, ty nikdy nedostaneš. Oni furt myslí, že jsou to nějaký mince nebo plíšky nebo něco takového. A já jsem říkal, ono je to vlastně jenom číslo, vlastně. Je to stejné, jako když máme dneska peníze na účtě. Kdyby se zrušila hotovost, tak kdyby se zrušila hotovost, že jo? Ano, tak víme, že tam máme teda koruny české, nebo ekvivalent korun českých, máme je na účtu, ale nikdy bychom je neviděli. Přesně tak. No, ale rozdíl je třeba ten Bitcoin, když se těží. Jak se těží? A to bychom nejdřív museli vysvětlit, co to vůbec je. Tak dobře, já si řeknu, co to je. To jsem vám dnes, to si můžete klidně už vzít. Tak děkuju vám moc, to jste hodnej. Je tam věnování? Je. Tam věnování. Tak to jsem rád, děkuju vám uctivě. Tak a dobře. Tam se to všechno dozvíte, ale já to zkusím stručnější, než tady na těch... Ano, to bych to sám chtěl poprosit, no. Bychom vás museli malinko sestříhnout. A ono je to složitý, no. Je to ta měna, která je digitální, což je důležitý, a nemá žádný centrum, takže nemá žádnou centrální banku. Ano. Nikdo k ní nemá klíč, nikdo nemůže dělat intervence, jako dělala u nás Česká národní banka a podobně. A světové banky a podobně. A světové banky to dělají všude taky. Ano. Takže to je jeden ze záměrů je, aby právě nikdo na to vliv neměl. Přesně. Což může pro někoho být nevýhoda, pro někoho je to výhoda, teď jako pro lidi, kterým se to líbí, tak ten Bitcoin je zajímavý a používají ho. A proto, aby někdo v tom systému ověřoval, že tam nikdo nepodvádí, tak je obvykle potřeba nějaká, třeba ta banka, přes kterou ty transakce jdou, ona vidí, že kdybyste si tam vytvořil své vlastní peníze, což nějakým způsobem jde, občas se to stává, tak oni to zaregistrují a vy budete ve vězení. Tady, aby to někdo dělal tuhletu práci, tak ji může dělat kdokoliv, aby k tomu měl motivaci, tak dostává za to, že poskytuje tuhletu svoji službu, tak dostává nově vytvořený bitcoiny, nově vytvořený mince. A počkejte, a teď musíme začít. Jak se vytvoří ten Bitcoin, tou operací, prostě počítá počítač, většinou grafické karty nebo speciální procesory, ale oni vlastně dělají početní operaci, že jo? Oni dělají početní operaci a jako odměnu za to, že ji udělají, dostanou nějaké ty nové Bitcoiny. To je výsledek toho procesu počítání toho... To je odměna za ten proces. ...toho hardwareu, jo. Ten proces dělá něco trošku jiného, ale výsledkem je, že dostane... A co teda dělá jiný ten proces? Ten proces se snaží ověřit, že v tom systému nikdo nepodvádí. Aha, jo, a za to dostanete tu odměnu. Jo, takhle, tak to vidíte, to jsem nevěděl. No, a teďko, že jo, všim jste si, jak na to reagují média, banky, že jo, teď je z toho určitý vzrušení, protože Bitcoin letěl nahoru, pak zase spadl dolů a banky některý říkají, že s tím vůbec nebudou obchodovat, že vám neproměnějí Bitcoiny za peníze nebo nepřivedou peníze na kryptoměny. No to se děje, není to úplně nečekaný. Tahle ta knížka je druhý vydání a my, když jsme psali první 2013, jsem to začal psát, 2015 jsme to vydali, tak tam to ještě byl takový jako divoký západ, a státy se o tom moc nezajímaly a tak trošku jsme předvídali, že se to stane, to jako není nic nečekaného a myslím si, že to bude ještě mnohem horší. Že teď je a proč to bankám vadí? Tak já jsem si kdysi myslel naivně trošku, že to považují za konkurenci, zatím ne, ono je to pořád, je to strašně malý, takže zatím to není úplně konkurence, jim se to kolikrát i líbí, ale jsou opatrný. Co kdyby náhodou přišla nějaká regulace, která by zakazovala s tím nakládat, tak aby jim tam nikde nějaký kousek nezůstal, tak jsou opatrný a předběžně se brání tím, že znemožňují ty transakce. No a teď si teda to řekneme. Budu mít český peníze a řeknu si, koupím si pár bitcoinů. Teda ne bitcoinů, protože bitcoin je dost drahý, že jo? Ale koupím si ty centy, nebo co je tam menší. Můžete si koupit 0,01 bitcoinu. 0,01 bitcoinu. Tak, půjdu do banky třeba u nás. To vám moc nepomůže. Divný, ne? Řeknu, kupte mi tadyhle pár kousek bitcoinu. A oni řeknou, vypadni ty dobytku. No, možná. No a tak dá, jak to koupím?
Úplně stejně, jako kdybyste chtěl koupit eura, akorát tady ne u bank, ale u specializovaných prodejců. Takže kdybyste chtěl koupit eura, tak buď to koupíte někde na ulici a od někoho, což se může stát, ale není to úplně bezpečný, takhle se ani eura moc nekupují. Nebo dojdete do směnárny, tak tady jsou směnárny taky, jsou i na internetu, nebo to vyberete z bankomatu, což lidi dělají na dovolený taky. Pozor, to my tady máme, to není všude, že jo? Je to už skoro všude po světě. Ale my jich máme hodně a měli jsme jako jedni z prvních. Takže... My jsme docela dobrý, pokud je o Bitcoin, že jo? My jsme jedno ze zajímavých center Bitcoin určitě. No. I pokud jde o do Bitcoiny. Teda. No a do Bitcoiny jsou laciný a nestoupají cenově. No a teďko, oni řeknou, dobře, tak já si najdu nějakého speciálního prodejce, on řekne, kolik chceš Bitcoinu, já to zaplatím a... No a já mu pošlu český koruny a on mi pošle Bitcoiny. No jako co mi pošle Bitcoiny? No a musí vám je někam poslat. Stejně jako když si chcete poslat eura, tak si musíte poslat na eurový účet, musíte mít zelený eurový účet. Tak já musím mít teda nějaký účet, kam si můžu poslat Bitcoiny. Tak třeba aplikaci v telefonu. Tomu se říká peněženka nebo trezor nebo něco. Přesně tak. Čili on mě to pošle do té aplikace, abych si to uložil. Tak, ono to pošle na vaši adresu, vy tu adresu budete znát právě, že si vygenerujete v telefonu nebo v tom trezoru v nějaký hardwarový peněžence a na to vám to pošle a máte. S tím můžete jít normálně platit někde do hospody. Dobře. Teďko ale jsem čet, že je hrozně těžká ta ochrana té peněženky, protože když zapomenu heslo, tak nikdo nikdy už mi ty bitcoiny z toho nevyndá. To je ta nevýhoda, to je trošku něco nového, na co nejsme zvyklí, ale jakmile prostě ztratíte k tomu to heslo, ty privátní klíče, tomu říkáme, tak... Není pomoci. Ale ono tam není jenom privátní klíč, tam si musím pamatovat nějaký slova ještě. Že? To už jsou potom nadstavby třeba té aplikace v telefonu. To není ten systém jako takový, ale to je snaha ochránit vás třeba i před tím, aby vám to nikdo neukradl. To už dělají ty aplikace. No a takže si, myslím, můžeme dobře říct, jak jste řekl. Představíme si, že máme peníze na účtu někde, nejsou to peníze, jsou to bitcoiny. Kryptoměna, která zatím není jaksi ovládaná žádnou bankou, žádnou mocností ani vládou. Na druhou stranu ale ty procesory a ty zařízení, které jsou schopné to generovat, třeba ty procesory, ty dělají jenom Rusové a Čína, nebo co? Ne, tak těch výrobců je víc. Jo. A záleží potom, komu to prodají, takže tady jsou kluci v Čechách, co to ověřují, my tomu říkáme, že těží, ale jsou po celém světě. Pochopitelně jich hodně v Číně, protože Čína je velká, ale je hodně v Číně. No. No ale výhodou kryptoměny by mělo být, že ji nemůže ovlivňovat žádná moc, jaksi tak. Vůle státu a podobně. No a teďko, on se ale Bitcoin bude těžit jenom do určitý doby, že jo? To roku 2030 nebo... Asi 2140. 2140? Oni přibývají tak jako postupně a čím dál tím pomaleji. Takže ne, protože je daný ten celkový limit, že jo? To my víme přesně, kdy, v jakém okamžiku v budoucnosti, kolik těch bitcoinů bude. A někdy od roku 2030 do roku 2140 se bude poslední zlomek těžit a jako odměna dostávat prostě asi těch 100 let. Protože bude hrozný problém ho vytěžit. To je takhle nastavený už od začátku a my víme přesně, jak to bude probíhat. Co byste tak řekli lidem? Mají to koupit nebo ne? Já bych asi úplně nedělal investiční doporučení, ale je dobrý to vyzkoušet. To znamená jako vzít pár korun, který člověk je ochotný obětovat, vyhodit z okna a vyzkoušet si to pohrát. Vůbec to mi představit, jak někdo stojí doma s prachama. Odevři okno, Jaruno. Počkej, já ještě přidám. Odevři to druhý. No tam to zavři zase, já nemám tolik sem to. A nebo zavři oboje, asi půl lehnout. Jako představa, jak člověk háže peníze z okna, je zvláštní, no. Teď jsem slyšel dobrý přirovnání, tak ne vyhodit z okna, ale to, co člověk je ochotný hodit do automatu nebo prohrát v pokru. No je to taková ruleta trošku, že? Je, dneska je. No a oni jsou ještě další, to není jen Bitcoin, že jo? No, dneska co už jsou... Co byste řekl o těch dalších? Jsou tisíce Ethereum, další. Nebo jak se to jmenuje a tak. Samozřejmě, protože je to veřejně známý, ten kód je známý, tak přišli lidi s různýma úpravama, snažili se vymyslet něco jako lepšího, novýho a těch měn jsou dneska tisíce. To placení zatím moc nejde, na druhou stranu... Dneska už jde, dneska jako to jde, včera jsem si za to dával pivo, takže to jde. Kde? Dával jsem si v Holešovicích, v Paralelní polis.
člověk no, tam přijde. No polis, no tak pozor, to je centrum Bitcoinu v Evropě. Je to, je to dneska jako evropský, možná světový centrum. Že ale máš, i poblíž, prostě tady jsou v Praze hospody. Já jsem na to hrdý, že Praha je takový středobod trošku. Je, tady začalo spousta věcí, tady začalo spousta zajímavých projektů. I ten Trezor, co jsme zmiňovali, tady začal jako první. To je česká jako, aplikace, že jo? To je česká, to je jeden kluk, který přišel docela dost Bitcoinu, tak potom si řekl, já už nechci znova o ně přijít, tak vymyslel, jak je ochránit. Dneska je to světová aplikace, že jo? A je, no. To jsou jako super firmy, které se kolem toho i tady v Čechách vytvářejí. A máme je tady jako takový jako národní, že nejsme hrdí jenom na tu Ledeckou, ale máme tady jako i firmy. Ale proto jste tady. Byste tady o tom oboru taky něco řekl. Já jsem to taky hrdý, že jsme v tomhle tak dobrý. My bychom mohli udělat jeden díl přímo v Paralpolis tohoto pořadu. S tím, že by na konci třeba zmizel gauč. Ne, ale já to vím s takovou úctou a pýchou na to koukám. Protože to není jako, že jsme nějaký šmelináři. To je jaksi dovednost, bych řekl, určitý inteligence. A teď ta hra, to taky další, tam se nám daří. Nebo to je obor, kde máme národní talent trošku. No a možná jsme o tom ani nevěděli. Teďka já to věděl. No. Dominik Stroukal. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady dívat Darka nebo u televizních obrazovek. A teďko si dáme ještě Ondřeje Brzobohatýho a jeho písničku. Mějte se krásně. Prsky luny se z hůry pnou, jak z pražců struny. Všude vládne klid a bezvětří. Hvězdy jsou mi na dosah i blíž. I když volám tvoje jméno, přesto vím, že ty mě neslyšíš. Jak ticho v moři, rozezní se tóny času, co nám tvoří vlastní píseň ze dvou hlasů. Slova k ní jsem našel podél řek, co tekly strmým proudem našich dnů. Já stále znám tvé jméno, na své už si sotva vzpomenu. Tam, kde končí svět a začíná se o něm vyprávět, tam je Bůh a s ním pár známých, baví se tím vším. Kdo ho zná, samý žer a šprý. Jen čeká, co mu odpoví. Právě v tuhle chvíli jsem s hlavou k nebi ztratil cestu. K těm, co zbyli, chybí směr, rub i líc. Snad marně čekám na blesk létavic, a nebo na to, až se probudím. Když nemůžu být s tebou, tak alespoň už brzy budu s ním. Tam, kde končí svět a začíná se o něm vyprávět, tam prý je Bůh a s ním pár známých, baví se tím vším. Kdo ho zná, ten řekl by,
odpovím.